Milé děti, je na čase si lehnout do postýlek a zavřít oči, abyste si mohli představovat, co vám právě budu vyprávět. Povím vám něco o mumii, takový příběh, kde se spíš něco dozvíte. Musíme se tedy přenést do starověkého Egypta a první vám povím, co to vlastně ta mumie je a jak vznikala. Této africké zemi asi tak 2000 let před naším letopočtem. Asi byste potřebovali vysvětlit, co je to před naším letopočtem, že jo? To je zkrátka před narozením Ježíška. Ježíšek je ten, co vám nosí ty dárky na Vánoce. Prostě už to bylo velmi, velmi dávno. V tom Egyptě věřili, že se po smrti člověk stane ptáčkem, který může létat okolo těla, ale také se může chtít do toho těla vrátit a chvíli si tam odpočinout. A proto pro ně bylo tak důležité tu tělesnou schránku uchovat. Prováděli to právě procesem mumifikace. Snad se teď nebudete bát, ale myslím, že je to hrozně zajímavé. Po smrti toho člověka bylo jeho tělo upraveno. Nejprve byl vyndán mozek. Ten byl vyndán skrz nosní dírky. Kde máte nos, to asi všichni víte. Ale kde máte mozek? Ano, ten je támhle, za tím čeličkem, uvnitř. Tak ten se vyndal přes tu nosní dírku. Poté se vyndal i zbytek vnitřností až na srdce. To považovali za hlavní orgán myšlení. Dovnitř toho prázdného těla dali bylinky, vonné olejčky a takto to tělo uložili do soli na dlouhé 2 měsíce. Jo, vážně normálně do té soli, co používáme všichni v kuchyni, a na 60 dní to jsou vlastně vaše letní prázdniny. Potom přišlo na řadu obvazování těla obvazem. Pak už z toho byla ta mumie, kterou znáte. Jen bohatí lidé si mohli tohle všechno dovolit a proto často slýcháme pouze o mumiích mocných faraonů. Faraoni byli vládci Egypta. Měli absolutní moc, to znamená bezmeznou, nekonečnou moc. Mohli si zkrátka dělat, co se jim zlíbilo. Často je obyčejní lidé považovali za bohy a stavěly se pro ně obrovské pyramidy. O pyramidě jste už asi všichni také slyšeli, ale víte, že na jejich stavbě se podílelo spoustu dělníků. Uvnitř byly chodby nějaké i falešné, tak, aby pohřební místnost pro danou mumii nešlo najít. V té místnosti byla právě uložena mumie v sarkofágu. Sarkofág to byl takový obal ve tvaru těla. Bohatí faraoni ho měli ze zlata, chudí lidé ze dřeva, nebo nebyli vůbec mumifikováni. V pyramidě byly ukládány ty mumie i s jejich bohatstvím, nastřádaným za celý život. A to přitahovalo vykradače hrobek, tedy pyramid. Na ty čekalo spoustu nástrah, utálející se kameny, otrávené šipky, mříže z hroty, posouvající se zdi a taky kletby. Z filmu to tak aspoň známe, ale ve skutečnosti se jednalo spíše o nějaké falešné dveře, hromady kamení nebo propadliště. Ale ty kletby byly na stěnách pohřebních místností opravdu napsané. Jestli fungovaly, to nevím. Každopádně o Egyptě bychom si mohli povídat ještě velmi, velmi dlouho, ale to zase někdy příště. Pro dnešek už to určitě stačilo a tak vám popřeju dobrou noc.